Krásný den, dámy a pánové, vítejte u mého podcastu. Dneska si budeme povídat o tom, že PFO hrálo klasický koncert po velice dlouhé době a rozhodně je s tím spojená i vtipná historka. Takže intro! Já vás ještě jednou vítám u podcastu číslo 16? 15? Já nevím, já se budu muset pak podívat, ale v číslech to bude určitě dobře. No, já jsem si říkal, že jelikož jsme se dlouho neviděli, klasicky bohužel, a vždycky z jednoho tématu pak přecházím do více témat a nemá to takovou tu specifickou čáru, tak jsem si říkal, že si to rozdělím. Tím pádem bude těch podcastů i víc a budu se opravdu soustředit vždycky, řekněme, nebo aspoň se budu snažit soustředit na to jedno hlavní téma, které vlastně potom tam rozvinu. Takže PFO hrálo klasiku. Pražský filmový orchestr hrál klasickou hudbu. Nebylo to poprvé, protože už několikrát jsme zahráli koncert, kde byla buď část klasická, anebo dokonce celý koncert byl plný klasické hudby. Hráli jsme kdysi dávno pro Lobkovice, kde byly dokonce i dvě operní zpěvačky, mé kamarádky. Zpívali jsme tam třeba Carmen a různé operní záležitosti a PFO to hezky doprovázelo a takových koncertů bylo. Pár, ale byly. No a teď po dlouhé době se vlastně udělal koncert klasické hudby, nebo aspoň převážně. Důvodem bylo to, že nás kdysi dávno oslovila azerbajdžánská ambasáda a chtěli udělat vlastně flashmob. Už jsem se setkal s lidmi, kteří nevědí, co je flashmob. Flashmob je ta věc, když je jeden člověk a třeba začne hrát na housle a postupně začínají k němu přicházet další a další a další. To je flashmob. A vlastně z toho, z těch soulových houslí to naroste až třeba na ten symfonický orchestr. Takže to je flashmob. No a přesně tohle my jsme vlastně byli požádáni, abychom udělali. Měli jsme tam hrát turecký pochod, protože oni vlastně měli nějakého mladého hocha, který hrál na takovou, když to řeknu vtipně, speciální kytaru, ale ona to vlastně byl nějaký ten jejich místní nástroj a určitě třeba vy byste věděli, který to je. A on vlastně přišel k tomu kvartetu, který tam vlastně hrálo, nebo duo to bylo, Možná to bylo duo housle a čelo. A k němu on vlastně přišel, koukal na ně a pak vlastně spustil sám ten turecký pochod a vlastně to duo se k němu mělo přidat a postupně přicházeli další a další a další, až z toho vlastně byl takový malý symfonický orchestr. A tohle z toho jsme vlastně s nimi udělali, dokonce je to i na YouTube, ne našem, bohužel tedy, ale je to na YouTube jejich a vlastně ty organizace, ty agentury, která to vlastně celé dala dohromady, s tím, že nebylo to rozhodně vůbec jednoduchý se s nima domluvit a všechno to vychytat a tak dále. Nejvtipnější bylo, že my jsme vlastně měli aranž od Radima, od táty, a ten vlastně to udělal pro to obsazení, které jsme věděli, že tam bude. A na zkoušku přišla tehda jedna paní, s kterou vlastně jsem se měl domluvit ohledně co a jak, koho pošleme, kde a tak dále. Jo? A ona to vlastně měla celé spouštět pomocí vysílačky. No jo. Přišli jsme tam v ten den, kdy měl být ten flashmob a paní, jak si mi předala vysílačku a řekla si, no, tak tady máte vysílačku a domluvte si to. Já říkám, moment, teď jsme se včera bavili, že vy to budete posílat, že já to tam vlastně přijdu ve finále oddirigovat. Ne, vy to budete vidět nejlépe, tak si to řekněte.
No jo, jenomže to je prostě, jako rozumíte, teď ty lidi byli někde na nějakých určitých místech, teď měli přijít. No, bylo to velice nemilé překvapení, ale samozřejmě to vyšlo a vyšlo to skvěle. Lidi kolem byli v úžasu, vůbec nevěděli, co se děje a to video z toho bylo, myslím si, že úplně skvělý a celé se to odehrávalo u obecního domu. Takže na tom náměstíčku tam hezky, takže to i bylo hodně obsazené, že tam bylo dost lidí a tleskali, akorát samozřejmě bylo to hrozně divný, my tam přijdeme, zahrajeme jednu věc a jdeme pryč. No a další, myslím si, že den nebo ob týden se to muselo natočit, ale to se nešlo do studia, ale udělalo se takové improvizované vlastně studio na konzervatoři Jaroslava Ješka v tom sále jenom s pár mikrofonama. Párkrát se to zahrálo a jelo to, protože oni finančně už neměli prostě na studio a tak dále. No a tak se udělalo tohle z toho, plus se ještě teda natočila jedna věc, kterou jsme měli tam hrát, ale ta nakonec spadla a udělal se nakonec jenom ten Mozart. Takže vlastně to byla ta první spolupráce s touhletou agenturou a vlastně s tou ambasádou azerbajdžánskou. No a teď oni se před několika měsíci, ale to jsem se dozvěděl později, oni se ozvali, že by rádi udělali koncert. Pak najednou ticho. Jo? A těsně před tím, než měl být ten koncert, tak se najednou ozvali. Ono se ani nedomluvilo pořádně nějak datum nebo něco. A najednou se ozvali, že tu akci teda chtějí udělat. Jo? Několik měsíců nic a pak najednou se ozvali. Takže my už jsme s tím ani nějak jako nepočítali a tak dále. Pak jsme dokonce zjistili, že oni oslovili i orchestry jako folk a filharmonie a tak dále. Ale samozřejmě, což chápu, nikomu se do něčeho takového na poslední chvíli opravdu jít nechce. No a my jsme teda nad tím, my jsme to hned nezatratili a zvažovali jsme to. Původní domluva byla ta, že by měl přijet nějaký žák Rostropoviče, což byl jeden z nejlepších čelistů historie, a měl zahrát Dvořákův čelový koncert celý. Jo. Což samozřejmě pro orchestr jako sranda není, zvláště když na tom nemáte skoro žádné zkoušky. Což tím, jak bylo to datum opravdu vražedný, tak nebylo. Takže já jsem trošičku jako nebyl jsem z toho úplně nadšený, trošku jsem inklinoval k tomu, aby jsme to neudělali, ale řekli jsme si, hele, seženeme noty, zkusíme to, uvidíme, v jakém to bude stavu. No jo, jenomže předtím, než jsme měli vlastně mít tu první zkoušku, tak najednou jsme dostali informaci, že ten pán si na to datum, kdy měl být ten koncert, tak si tam dal operaci a tím pádem nebude hrát. No a teď se vlastně řešil čelista a jestli to vlastně vůbec bude a tak dále. No a já totiž nevěřím na náhody. Jo? A ten Dvořák, ten by byl opravdu extra náročný. Ale to pro všechny, když by to měli hrát poprvé a ještě na poslední chvíli. Protože kdybychom na to měli často naskoušet, není problém. Jo? No a tak byl osloven náš čelista Honza, Pospíšil, který vlastně s náma hraje veškerý brněnský a bratislavský koncerty. Je to koncertní čelista právě bratislavské opery a občas přijel i do Prahy a byl osloven, jestli by si tedy něco nezahrál a co by když tak navrhoval. Tak toho Dvořáka rovnou zatrhnul, že prostě na to není čas, jednak aby on si to připravil, že to naposledy hrál, když byl na konzervatoři, a jednak i my. No a tak vlastně se udělala ta věc, že on vybral nějaké skladby, které jsme měli zahrát s ním, které byly v podstatě stihnutelné, byly pěkné a byly klasické. S tím, že už tenkrát, to jsem zapomněl říct, když byl vlastně ten čelista, ten původní, ten žák toho Rostropoviče, tak jsme chtěli něco jakoby speciálního. Oni totiž zatípli filmovou hudbu, jako kompletně. No. A povedlo se nám je přemluvit, protože Williams upravil pro Jojomu Schindlerův seznam, nebo téma Schindlerova seznamu. A tak vlastně jsme to domluvili, že oni by to i koupili a
vlastně ten čelista by se to naučil a zahráli by jsme to. No, takže to byla vlastně původně být ta jediná filmovka. No a teď vlastně ten Honza na tom začal pracovat, my jsme tedy zajistili ty noty a začali jsme vlastně to taky v rychlosti, třeba na konci zkoušky normálně a tak rychle naskušovat, co šlo. A nebyly to vůbec jednoduché věci. Ten Dvořák by byl asi pravděpodobně daleko horší, ale jednak těch věcí bylo víc, takže to bylo jednodušší i na přípravu a hlavně ty věci byly rozhodně jednodušší. Třeba jsme tam hráli Antonio Vivaldi, koncert pro violončelo orchestr a mol, nebo jsme tam hráli Elegii od Gabriela Forého pro violončelo orchestr, potom od Antonína Dvořáka Klid lesa, což já jsem vůbec neznal. Já jsem neznal ani tu Elegii, ten koncert jo, ale tu Elegii jsem teda vůbec neznal a ten Klid lesa už vůbec ne. Takže aspoň jsem to díky tomu hezky poznal. Pak první větu ze Sensánova koncertu pro violončelo, což jsem znal podle poslechu a mám pocit, že jsem to snad i někdy doprovázel, ale to už je hodně dávno. A to vlastně, on ten koncert měl mít vlastně do té hodiny. Jo? Krátký koncert, ne jako takový ty klasický naše a navíc ještě to bylo bez pauzy. A chtěli, aby se to odehrávalo v Lucerně, v kině Lucerna, jo? Že zatím bude i promítání nějakých obrázků a tak, takže jako i akusticky to bylo velice náročný. No a já jsem potom vlastně měl za úkol vymyslet, čím to dodělat, protože vlastně tenhle ten program, co dal ten Honza, plus i ten Schindlerák dohromady dali nějakých 40 minut nebo něco takového. A bylo potřeba to něčím dojet, ale nesměla to být filmovka. To je důležitý. No, takže já jsem, aby jsme se rozehráli, tak jsem tam dal vlastně první větu z Palladia od Karla Jenkinse, která je super, je to strašně známý. A hraje se to i na pohodu, ale musím říct, že když jsme vlastně přišli do toho kina Lucerna na tu generálku, tak tam byl jeden zásadní problém, co jsem nevěděl, že se vůbec může stát. Úplně jiná akustika. A to jako orchestr nebyl zas o tolik menší, jo? Protože 4 horny tam byly, byly tam teda jenom 2 trumpety, nebyly trombóny, tuba, bylo ohromadu méně bicích, byl jenom jeden vlastně klavír, jo? A smyčce vlastně tak plus minus odpovídaly tomu, co tam už teď poslední dobou bereme. Takže mě strašně překvapilo, že ta akustika byla úplně jiná. Ale naprosto. Já jsem třeba vůbec neslyšel čela. A jako nemyslím si, že by to bylo jenom tím, že vlastně po mé pravé ruce vlastně byl stupínek pro solového čelistu. Protože to se dělá, že vlastně solista čelista má svůj stupínek. Což je zajímavý, že vlastně u třeba houslistů nebo jakéhokoliv jiného nástroje jsem to nikdy neviděl, že by byly na stupínku. Jenom u těch čelistů. Ale samozřejmě není to nějaký, jako že by to bylo vždycky, ale jako já jsem byl na to zvyklý, že většinou, když hrálo nějaký solový čelo, že mělo takový ten malej stupínek, takže bylo ve výši dirigentově. Přiznám se, že nevím důvod, proč to je zrovna jenom to čelo a navíc, proč to vlastně vůbec je. Ono to sice vypadá pěkně, ale proč? To je, přemýšlím, že tak jako jednak pomůže to, že ten čelista je vlastně naklopený na ty lidi, takže to už pomůže tomu zvuku. Možná, aby vlastně ten dirigent ho líp slyšel, aby byl vejš než ty čelisti, možná, a aby vlastně byl jakoby výš než normálně. Ale proč zrovna jenom to čelo? Je pravda, že zase housle ty pískají hodně, takže možná u těch houslí to není zas tolik potřeba, protože proniknou. Tak možná kvůli tomu. Ale já třeba jako i u basistů jsem se s tím nějak moc nesetkal, ne, že by teda bylo moc solových kontrabasistů a já se to přiznám, že se to nedá moc poslouchat. Teda. Já nevím, já si nemůžu pomoct, ale jako kontrabas zbožňuju, kontrabas je pecka. Ale ty solový, hlavně když oni hrajou třeba ty čelový věci, já nevím, ten kontrabas prostě nějak jakoby nějak nesedí. Nějak mi to nesedí. Ale kontrabas jako takový
mám strašně rád, a zvláště, když je to pětistrunný kontrabas, takže rozhodně nic proti kontrabasistům a rozhodně už párkrát bylo, že mě přesvědčili o tom, že to může fungovat. Já si myslím hlavně u toho kontrabasu, že to je velice často i o tém výběru té skladby. Ale zpět k tomu čelu. Teď jsem vlastně řešil, co tam vybrat. Jednak, aby jsme to rychle nacvičili a aby vlastně to bylo klasické a zajímavé. No, takže jsem tam dal to Palladio. Pak, a taky, aby si Honzík vlastně odpočinul. A pak, co jsem tam dal, byla druhá věta Josefa Haydna číslo 100 Militerní. A ta Militerní se vlastně jmenuje právě díky té druhé větě, kde z ničeho nic. To je taková romantická, jemňonká, mozartovská věc a najednou prostě velký buben, činely, triangle, prostě je to hrozně vtipný, ale vysloveně to opravdu vyzařuje tou vojenskou záležitostí, tou militární. A i důvod, proč jsem to tam dal, bylo to, že všechno ostatní mělo trombóny třeba. Nebo mělo jiný obsazení nebo větší obsazení. A jelikož už někteří hráči tam vlastně šli kvůli ve finále skoro jedné věci nebo jednou dvě věcem, tak prostě se mi nechtělo tahat třeba trombóny a tubu a hrát tam vlastně s nima jenom jednu věc. Takže tohle stojí tak hezky sedlo a myslím si, že to bylo vtipný a že si člověk takovouhle symfonii zrovna tuhletu moc nějak až zase tak extra nezahraje, takže dobrý. Další, a to byl takový, to nesmíme říct, že to je filmová hudba. Bylo Our Town z Grover's Corners od Aarona Copelanda. Aaron Copeland je klasický skladatel, takže to muselo prostě být v pořádku samozřejmě. Takže to jsem tam dal a pak jsem ještě tam dal The Samson and Delilah Dance Bacchanale od Camilla Saint-Saënsa. A to byla skvělá jízda, to je výborná pecka, vřele doporučuji si to poslechnout v tom originále. No a jako přídavek jsme tam dali, proč bychom se netěšili z prodané nevěsty. A dokonce k tomu přídavku došlo, což jsem vůbec nečekal. Protože klasický koncerty je jako, víte co, že jo? Jo, u těch filmových koncertů už člověk jako ne, že by to vyžadoval, ne, že by s tím počítal, ale vidí to už častěji. Ale tady normálně prostě oni opravdu celý ten sál, nebo takhle, ty lidi, kdo tam byli, protože nebyl plný sál, protože to bylo jednak na poslední chvíli, jednak tam byly vlastně zvláště pozvaný ty lidi kolem toho Azerbajdžánu a tak, protože ono to bylo v rámci výročí myslím si, že narození, smrti nebo ujetí vlády, teď se přiznám, že si nespomenu toho jejich oblíbeného prezidenta, který prý je srovnán něco jako náš Masaryk. Takže to nebylo pro plný sál, ale lidí bylo docela dost. Rozhodně to nebyla přesilovka, což je důležitý, protože nás zas až tolik nebylo. A oni se opravdu prostě postavili a tleskali a vytleskali si dokonce i ten přídavek, což mě opravdu potěšilo, překvapilo. Ovšem musím říct, že teda jsme opravdu podali, bych řekl, jako hodně dobrý výkon, zvláště na to, kolik času na to bylo, co to vlastně bylo za repertoár pro většinu lidí, vlastně úplný novinky. A i ten Honza prostě podal absolutně famózní výkon. On říkal, že naposledy hrál solo na konzervatoři a tak dále, ale prostě bylo to skvělý, bylo tam teda vedro a to jsme se potili nejenom kvůli tomu hraní, ale i kvůli tomu, že prostě v té Lucerně bylo trošku vedro. A fakt strašně se to, myslím, že povedlo za těch podmínek a ten Honza hrál opravdu fantasticky. A největší strach měl z toho Schindlera, protože když já jsem mu poslal part, tak on mi říkal, Jiří, prosím tě, to si asi poslal noty pro moji paní, která je houslistka, protože tam je strašně moc houslových klíčů, je to hodně vysoko a on to napsal Williams pro Jojomu, což je blázen takovej čelovej. Takže
Vůbec to není jednoduchý. Vůbec, vůbec. A bylo strašně zajímavý vlastně pozorovat, protože my to hrajeme na housle s tím naším koncertním, tak pozorovat, jak vlastně on má úplně jiný vlastně místech frázování, než třeba ten náš Adámek, který to má víc jakoby perlmanovský, ale tady právě ten Honzík si na určitých místech, kde Adam zpomaluje, naopak zrychlil a v obráceně. Je pravda, teda na konci mě trošku vypek, ale dohonili jsme to, orchestr reagoval úplně perfektně, takže to bylo super a myslím, že se to velice povedlo, takže naše premiéra a bylo to fakt dobrý. Myslím si, že opravdu ta věc je super a hlavně Honza mi potom napsal hromadu zpráv krásných a tak dále. A dokonce mi poslal jednu zprávu na Messenger. Doufám, že si zastavil, ale bylo to během, protože on vlastně, když dohrál, tak musel zpátky do Bratislavy, protože ráno asi měl zkoušku. Tak doufám, že si zastavil a nahrál to, anebo budeme říkat, že jo. Ale během té cesty mi prostě nahrál zprávu, kterou bych si dovolil pustit. Doufám, že to Honzovi nebude vadit a hlavně doufám, že vy uslyšíte. Když by ne, tak já to když tak možná odstřihnu, takže já tu zprávu najdu, protože to je zpráva, která, protože já opravdu to i pro mě samotného, to bylo fakt hodně náročný, protože tenhle ten repertoár jsem vůbec neznal a ono taky, že když tu klasiku dirigujete trošičku jakoby jinak, než tu filmovku, jo, takže ono to není pravda, že klasika by byla těžší než filmovka. Ono závisí co z té filmovky hrajete, závisí co z té klasiky hrajete a tak dále. Prostě obojí má své, jo? Ale rozhodně prostě řekněme, že ta klasika je kolikrát méně známá, anebo naopak více známá. A je, bych řekl, v určitých místech velice nebezpečná. I místy nebezpečnější než filmovka, protože v té filmovce prostě vám to třeba jede nějakou dobu. Jo. Ale tady v té klasice opravdu musíte tvořit, frázovat, musíte tam vlastně třeba měnit hodně rychle takty, tempa a tak dále. Ty, když máte solistu, tak je to ještě horší. Takže tak. No, já vám pustím tu zprávu a musím říct, že mě to opravdu udělalo nehoráznou radost tuhle tu zprávu dostat a zvláště si poslechněte ten konec té zprávy, protože to mě opravdu ukáplo. Během té celé zprávy, během té zprávy jsem se nasmál, zabrčel jsem si, prostě skvělý. Teda ukáplo mi teda, jo. Takže snad to bude slyšet. Jiříku, ještě jednou strašně moc ti děkuju. A řeknu ti to otevřeně, jsi blázen. Jsi blázen, Jirko. Stejně tak jako já, ale ty jsi ještě větší. Ty jsi tam prostě stoupneš před ten orchestr, který to v životě nehrál, solista, který to v životě nehrál. A s klidem Angličana prostě máváš. Dobré, nemám slov. Děkuju ti. Ještě jednou skláním se před tebou. A klidně toho Schindlera teďka už můžeme hrát, kde chcete. Že seš to ty, klidně. Děkuju pěkně za důvěru. Příště se ještě víc polepšíme, ještě víc sklidím, ale i tak jsem šťastný. Fakt. Díky moc. A díky, že seš. Čau. Prostě jako ten konec, to mě dojímá až do teďka, jako no. Takže tak, doufám, že tomu bylo rozumět, že to bylo v pohodě. A to je asi tak k tomuhle koncertu všechno. Já ještě bych v rychlosti rád vám dal takové doporučení filmu i co jsem viděl třeba. Takže o Veil jsem již mluvil. Film, který bych vám doporučil, nejsem si jistý, jestli jsem už o něm nemluvil v minulém podcastu, ale to nevadí. Je to film, kde hraje tlustý Russell Crowe. A mně to, že on je tam silnej, strašně sedí, protože to na tu roli sedí. A on to nebylo kvůli té roli, určitě ne,
ale prostě Russell Crowe hraje v tomhletom filmu záporáka. A ten celý film je teda nehorázný psycho. Malinkatej spoiler, co se týče kvality konce, ten konec byl trošku uspěchaný a nemyslím si, že se úplně povedl, ale jinak ten drive toho filmu, ta atmosféra byla opravdu brutální a ten film se jmenuje Unhinged. Takže vřele doporučuji. Pak jsem viděl Eternals, což je od těch Marvelů, kde hraje Angelina Jolie. A to musím říct, že mě překvapilo, že to bylo lepší, než jsem čekal. Sice teda jako ten casting, ten mě, musím říct, pobavil. Přiznám se, že nevím, jestli ten casting vlastně se opravdu neřídil tím komiksem. To nevím. Ale ten casting mě pobavil, protože jsme prostě v této woke době, tak mi to přišlo takový, jakože proč? Na druhou stranu mě tam vlastně ani jako nikdo nevadil, protože kromě toho, že opravdu byli rozdílní, tam nebylo naznačeno, že prostě hele, koukejte, jsme strašně woke. Takže to se mi líbilo, bylo to hezký a klidně bych i viděl nějaký další díl, kdyby byl. Film, který opravdu byl naprostá jízda, vřele doporučuju, je film The Menu s Ralphem Fiennesem a s tou slečnou, která hrála v Gambitu. Jak se to jmenovalo? No, asi víte, o těch šachách. To bylo opravdu hodně divný, ale skvělý. Takže vřele doporučuji, hlavně prostě ty všichni herci, co tam hráli, to hráli úplně skvěle a Ralph Fiennes prostě nebo ten, co tam šel jako za přítele tý herečky, taky fakt dobrý, takže doporučuji. Film, kterýho jsem se bál, ale velice mě pobavil. Samozřejmě nedá se to úplně srovnat třeba s Conjuringem a samozřejmě bylo to hodně s nadsázkou, ale to byl opravdu skvělý film pro mě, pro pobavení, protože jsem dostal dokonce víc, než jsem čekal. A to bylo The Pope's Exorcist, což je film, kde hraje zase znova silnej Russell Crowe. A on tam i má takový speciální akcent a strašně se mi to líbí. Bylo to fakt hrozně zábavný, atmosféra byla skvělá a je to vlastně inspirované, ne podle skutečných událostí, ale podle skutečné osoby, která skutečně existovala, což byl opravdu oficiální exorcista papeže a Vatikánu. Takže tím je to vlastně inspirované. Film potom, který bych třeba i vyzdvihnul ještě, viděl jsem třeba Dark Waters, ale to byla docela nuda. Vražda v Orient Expressu, to jsem už viděl po několikáté a i když to má svoje chyby, tak mně se líbí ta atmosféra a já jsem si zas až tolik nestěžoval. Smrt na Nilu jsem konečně viděl, stejný vlastně jako by tým Kenneth Branagh a taky to bylo dobrý, ale už mě ten Orient Express prostě bavil víc. Pak jsem viděl původní Buffy, to je samozřejmě prostě stará vampírovka, nic moc, ale je to hezký, že to vlastně pak nastartovalo zpětně Buffy seriál, že jo. Abraham Lincoln, Vampire Hunter, což je taková super odreagovačka. Pak jsem viděl Sorcerer's Apprentice s Nicolas Cagem, kde všechno kromě hlavní postavy je super. Nicolas Cage je tam dobrý, všechno je super, kromě té hlavní postavy, která podle mě byla strašný miscast. Scream 3 jsem konečně viděl, to bylo taky docela dobrý, i když zatím ta první, já jsem ještě neviděl ty další, zatím ten první Scream mě asi bavil nejvíc. Viděl jsem po velice dlouhé době, já jsem zjistil, že jsem to skoro úplně zapomněl, viděl jsem Dunu, ale tu původní. A tyjo, já jsem zapomněl, kolik strašně slavných herců vlastně tam hrálo. Ten soundtrack je hodně zajímavý, jsou tam vtipné věci, prostě jakože ten jejich štít, že jo, že vlastně je taková pixelovaná záležitost, ale je to pěkný film a rozhodně pěkné sci-fi.
Takže to jsem viděl. Znovu jsem se podíval na The League of Extraordinary Gentlemen, což bohužel propadlo. Krásný bylo, že to bylo točený u nás. Ten svět by mě určitě zajímal víc. Škoda, že to prostě propadlo. Cold Creek Manor, to byl nic moc film, takže taková, jakoby, řekněme, odreagováčka. Devil's Due. Prosím vás, na to se vůbec nekoukejte. To je absolutní hovadina. Pak jsem viděl No Exit, to bylo docela zajímavý. To bylo o tom, že vlastně oni, partička lidí, kteří se neznají, uvíznou kvůli sněhu, uvíznou v nějaký budově a vlastně se zjistí, že se najde vlastně, že tam je unešená jedna holka. Si musím dát bacha, abych to nevyspojil. To docela bylo pěkný. Pak jsem viděl End of Days s Arnoldem Schwarzeneggerem, což prostě je totální miscast, že jo, to jako pro něj, že jo, to, ale je skvělý, že prostě on tam dostává víc ran v jednom filmu, než za celou asi svoji historii všech filmů. Takže to bylo, já jsem to už viděl kdysi dávno. Ta atmosféra je dobrá a je to prostě Arnold, takže je to dobrý neodreagování. Film, který opravdu už jsem se na něj podělal několikrát a strašně mě baví, je film Unstoppable s Denzelem Washingtonem a Chris Pinem, což je o tom, což je podle skutečné události, že vlastně je vlak, který nabírá rychlost a nikdo ho neřídí. Takže vřele doporučuji. Pak jsem viděl novinku, Boston Strangler, což je také podle skutečnosti a je to vlastně hlavně směřované na ty dvě novinářky, které vlastně byly jediný, který vlastně spojili to dohromady a vlastně ten celý případ vyřešili. Vřele doporučuji, bylo to velice zajímavý. Keira Knightley tam hraje pěkný. Pak jsem viděl Antlers, což byl jakoby takový horor. Jako dobrý, no, jako bylo to lepší než Devil's Due, a lepší než Cold Creek Manor, ale jo, proč ne? Hele, když se nemáte na co koukat, tak proč ne? Pak jsem se znovu podíval, nevím proč, ale podíval jsem se znovu, protože horory už nějak došly, tak jsem se podíval na The Pyramid, což není moc dobrý, ale není to nejhorší, ale proč ne? Odehrává se to s pyramidama a v pyramidě vlastně celý. A pak jsem konečně, se mi povedlo dokoukat Parazita, což je film, který rozhodně bude vyžadovat asi víc zhlédnutí, protože jako já se přiznám, že teda jako, že bych to úplně viděl, ale je možné, že jsem to úplně netřeba pochopil. Ale že bych to viděl jako, že film jako na Oscara za nejlepší film, to nevím. To úplně se přiznám, i když nevím úplně, co v tom roce bylo. Ale ten film byl strašně zvláštní a byl opravdu dobrý. A rozhodně tam byly převraty a rozhodně bych řekl, že nejzajímavější to bylo asi od poloviny do konce. Ten začátek byl fakt takový hodně pomalej, ale já si myslím, že tentokrát to bylo z hlavního důvodu a to vybudovat vlastně ten svět, ty postavy a tu message. Takže zajímavý, ale jako pro mě to 10 z 10 nebylo, ale třeba se to změní. Ale zatím ne. No a ještě jsem včera zkouknul, když už jsem byl úplně vyřízený, tak Evil Dead jedničku, kterou jsem teda viděl a to je prostě strašná jízda, je hrozně agresivní, skvělej film od Sama Raimiho, ty efekty a všechno, to je prostě fantastický a je to prostě skvělá blbina. Takže se rozhodně těším, až se podívám na dvojku. Takže to je asi tak všechno pro dnešek. Mějte se krásně a budu se těšit zase někdy příště. Tak jo. A nezapomeňte si poslechnout podcast, ve kterém jsem byl, což bylo na Hudební biznis. Je to jak na Spotify, tak na YouTube. A dokonce jsem byl i v pondělí pozván do Vortexu, což je vlastně jeden z opravdu z nejznámějších, myslím si, že dneska recenze, playthrough a tak dále kanálu. Takže vřele doporučuji. A co jsem čet ty reakce na ten rozhovor. Pozor, ten rozhovor je součástí jednoho celého vlastně dílu tam, takže je možno, že si ho nevšimnete, tak když tak si to tam najděte.
Bylo to ale rozhodně tohle pondělí, což, jestli se nemýlím, bylo 22. května, tak tam lidi mají na ten rozhovor úplně mega reakce, ale co mě tam na tom strašně rozčiluje, je to, že jsem měl simítko na levém rameni a měl jsem tam od začátku a nikdo mi to neřekl a je to tam celou dobu. Strašně mě to štve, když jsem na to pak koukal zpětně, ale lidi si ten rozhovor schválej, oni mi i řekli, že prostě s radostí přijdou znovu. Takže skvělý a slečna, co dělala rozhovor se mnou pro Hudební biznis, taky mi to lidi chválej a bylo to tam velice příjemné u obou, to bylo skvělý, moc mě to bavilo a doufám, že třeba si mě někdy zase pozvou a že uděláme zase podcast o něčem. Tak jo, mějte se krásně, hezký den, ahoj.